Jebeš. Dobrý den. Idete vodete za to zadu, a když plyná je se gomungan, vole. Nemel hovna, vole. Rozumím ti úplný hovno. A tady nějakej, vole, cíc, ten tací, on, vole, tady běhá černoch. Je taky velký černoch, vole. No, běloch spíš. Víte, čeho se bolí? Víte, čeho se bojí? Bílá barva? Ne, víte, čeho se bojí nigr? Bělavky. Co? Jo, nech toho. Nemačkej to, vole. Já to mám napojené oboje. Co? Co dělám? No. Ty vole! Debil, vole. Tak si koup aspoň Robuxy, vole. A udělej si tady dům. Ona má Robuxy, vole. Ona dostala 800. Narvala to všecko na skinu, vole. Však jo. Já už jsem tady koupil do věcí v Robloxu, takže už to rvu jenom do skinu. Tam ty svině. Ty utopím, vole. Ja. Máš takhle hezkou vodu? Jo je. Nečum ty tu stoprde. Žuch! Žuch! Počkej, na ní chlusnu. Ježiši. To vytáhuješ tu opici, vole. Stě. More. Hej, ona má tu? Jak se to ta legendární hra? Víš, co myslím, ne? Kakači, vole, ne kakači. Proměna, jak hrála, jak krimila pořád. Co děláš, vole? Jaký kriminál? Proměna. Jaká proměna, vole? Tyba, to je taková holka panda. Nečum, debil. Prostě jenom mačka to a krmí to. Jo, já vím, co myslíš, ale nevím, jak se jmenuje. Já vím. A je to v Číně. Já nemůžu vzpomenout, vole. Není proměna, ten debil skočil, vole. Co, aspoň umíš otevřít, vole. To kdybych udělal na streamu? Já nebudu dělat stream, protože tam nikdo nechodí. Film si to. Debile, si to aspoň neumí zapnout. Já nemyslím stream, vole. Může držet hubu? To už mu píše. Dabec. Ježiši. Udělám Tokyo Drift. Udělám ti Tokyo Drift, vole, venku. Udělám Tokyo Drift a vyskočím na balkon, vole, s golfovým Ferrari, vole. Čum na to. Nečum. Ani neumí nasednout. What the fuck? Vidíš, jak lítá? Ona se to někdy tak bukne, ona sedí, ale... Ona někdy ví. To stojí Robuxy, abys mohl jet 200.
Nevím, kolik to stálo, počka se ti podívám. Na 175. Ten degež vyskočil. No, nás vyskočil. A nevím, jak to mám dlouhý, vole. Tam jsem měl jeden ten, natačeč, a ten mohl maximálně 15 minut. Nic ne. Nevím proč. Kurvu. Nežvi, děcko! Počkej, opaču, vole. No, vyskočí se. To je penis, vole. To je pero. To je dildon, no. To je dildon. Hej, opaču, vole. A s těma kýskama se opaču. More, co je? Vidíš? Se to líbí. Má se opíka ve krbu. No, opíka sebe. A i pak utrhnu hlavu a sežeru jí, vole. Osa si taky vyrvu. Vytrhám z toho chlupy, vole. A můžeš to má jíst. To by neudělal kočce. On jako ve hře mohná, jo. Kdybych mě za to měl dostat, vole. No, přece je to jenom hra. Že? Protože kdybych to udělal, kdybych měl za to dostat, bilion gamů přeba v simulátoru, tak bych to udělal, ale jenom ve hře, jo. Jako ne v realitě. Neber ty kytky tu sochu. Zač umíš. Fuj! Líbí se ti ty kytky? Líbí se ti ty kytky? No, ona je zeskovala. Mně se líbily ty bílé. Co tam šípeš, vole? Vždycky jako Alex. Šára všecko! Na pružinu. Ej, to můžeš zamotat. Já vím, že v tom videu někomu na ty vlasy tak... No. To nepůjde. Ej, přestaň, debilu. Hej, ale já jsem to jednou dělal, jsem to zamotal. Takže jestli to zamotáš, tak mě je mi jedno, vole, budeš tady klidně i 10 hodin to motat pryč. Ty činky mě neuplatíš, vole. Kolik? Ta pružina stála 120, myslím. No, jenom by, vole. Ona se zapálila, ten debil, vole. Dobrý. Kokot! Tak dí. Nebudeš přesto skákat, vole. To zamotáš, já ti říkám, já jsem to taky zkoušel, zamotal jsem to, vole. Bude v mojich rukách, to nemá co dělat, vole. A jen na člunu, vole. To je ten kormidlo. Já se jmenuji Bambus. Dívej. Bambus. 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 Na jakou hru? Na jakou hru, vole? Jestli to bude Adobe, tak tě jebu, vole. Když se mám na ní napojit. Jestli to bude Adobe, tak jebu. Máš rád Adobe? To je, vole, pro kidy. Jo. Doufá 9 sekund. Ježíši, to je debil. Mám pocit, že mám něco v noze, protože mi tam furt něco, jak kdyby chodí. No, to ne určitě, vole. No, to jdi do prdele. Jak si myslíš, že bude lepší než já? Tak jako, já nevím, já mám tady docela... Kudma jsem získal tolik. To mě nekoupila, to nemůžu koupit. Kolik stojí? No to nebudu mít mnoho. No vole, jsem socka. Jsem mi všechno utratil. Jet? Jeden robot. Do prdele. Cože?
jako nekoupíš, no. Jo, kdyby. Prdele. To koupím, vole. To mě převrátíš, vole. To. Uličky, no. Debil. Dab. Yes, teď jdi do prdele. Mě daj ban, vole, já to, mě to jedno. Já ten kanál nechci, vole. No, můj kanál, já mi daj klidně ban, vole. Nevím, já mě to nechci, vole. A ten Ohio debil. A jsem ty debile. Tak už tak, jak ty Hermiona. Hermiolo! A bude taky dobré. A se bambus. Šenka. Unežili. Psáčky, kamzíčky. Ne slintej, vole. Slintáš, prskáš sliny. Nikdo A to stejně nikdo neuvidí to video. Bude mít maximálně tak jedno zhlédnutí. Se ti vsadím. Plaveš s ochranou vestou. Co? Ty plaveš s plaveckou vestou. No. My jsme mě kupovali ty padla, víš, a to bylo jako rybní jak svině. To bylo tak od toho, tak jako asi tak 500 metrů, takže to bych neuplaval, vole. Přece jsem dítě, takže bych to neuplaval, vole. No a doby, ty ani neuplaváš, vole, 500 metrů. No, my si nečelní. Jo? Jo, vole, určitě. Já jsem plaval, vole, všude. A i ve velké, ty vole, jsem skákal bomby, vole. Víš, já jsem byl, vole, na akvaparku, jsem tam skákal velké, vole, bomby. Víš, co jsou bomby, když skáčeš? No, já jsem to skákal, vole, normálně, do vody. A i když jsem byl takový moderním akvaparku, kde byl ten tobogán duhovej, jo, takový světýlka, tam byly takové tačky, tak tam byla, vole, tam byl skokánek, jo, a já jsem z toho normálně skočil, já jsem se vyjumpil jako kot a šipku, vole, to bylo na kůži strašně. Štípalo, ano, pak to představilo hnedka. Slím to! Kde? Kuma teda čio, Ronaldo nebo Messi, ho napište do komentů, vole. Mě nejde rozumět. Protože mám v hubě mikrofon. Vole, přestaň! Ty mi ničíš počítač. Když dáváš magnet na to. Jsi dement, vole. A jak se mám na ní napojit, když nemám permisy se napojit? Ona je debil hlavně. Počkej, já tady mám boost, dívej. Já tam se tady koupil hodně věcí. Boost, vidíš? Vidíš ten boost? Co jde za... To je debil! Dívej, co zjede. Pum! Ty vole! Spadl! Uhni! Pins, what the fuck! Tady jsou srážky, more! Uhni! Srážky! Ať vypadne zase! On spadl do Nutelly, tady jde, bro! Bro break! Shut up! Jsem napsal drž hubu.
co mám na break? Brzdo. To je mi dobré. Ty jsi ubral. Nemůžeš jít pozadu. Nemůžu, vole. Nebude do mě, ty debile. Použiju na tebe turbo, vole. My se tady srážíme, vidíš to? Že s ním mám i Doors. Víš se Doors? Paskery hra. Ten debil, ona tam taky, vole, znařvala to tam. Ale mě už jako Doors mi přijde docela stará hra. Že už jako to je mrtvě, ale furt to není mrtvé. Protože to hraje... 32 tisíc lidí, to docela moc. No, ale on není zapojený, takže tady to je na to, abys ho zapojil. Není divný, vole. To je na komp. Jo, mám to ve sluchátkách. Takže, dobrý. Já si nasadím sluchátka, jo, takže tě moc nebudu slyšet. To stíším do prdele, ty to mám na maxu. Ještě. Jumpnu na palici. To nabití. Bude s tím hýbat, až jsem. Kde je ten debil? Což Ohio, tak se z Ohio, vole. On jde do 4, ten debil. Ne, že tady můžou být 4 lidi, vole. Dement. Fakt. Dneska... Dobrý, už by mě mělo slyšet líp. Protože já jsem tam bylo slyšet a i ozvěna. Víš? A mi ozvěna, když nedám Hero Myself. Když ho nezmačknu znova. Hej vole, tady jsou lidi! Já to chci hrát sám! Zase budu vibovat ve výtahu, dívej. Budu vibovat na tu songu. Ona je odslyší, že já si dám sluchatka. Radši to nějak dlouho, vole. Je to ani jen, nebo to. A už. Dívej. Dej si si omlou. Dej si to. Dívej, teď můžu vibovat. Dobrý. To vibe bude. Nezvoň, debil. Další. A nebudu na jen čekat, vole. Obrázek? Normálně jak se jmenuje, tady dvakrát. Rooftop. Tady to je, když je to 49, bude figura. Více figura? Takový to monstrum na 50. Takové to, co má otevřenou držku s těma zubama. Otevit zrchlině. Já jim utíkám. To není 50. To vidíš podle dveří. Sedmička je teďka. Běž. Nekepi, ty mrtko. Máš jít, vole! Drž hubu. Ne, vole, on ne. On ne, vole, Větnamec, vole.
Ne, Amerikan, vole. Nevím, Angličan to je. Když ona na mě bude mluvit, vole, anglicky, tak já na ní budu mluvit, vole, česky. Český hezký, vole. Kde jsou ty plebové, vole, za náma. Tady to taky předem mluvil pleb. No to mám aj já, vole. Už jede. Dívej, co pojede, dívej. Vy monstrum, to je debil, on chcípl, vidíš ho? No, do skříně, no. Mám tady to kokota skryče. Se skryč, ne, když ti to udělá. Víš to udělá, víš to? Taková ta bílá svině. Ty nevíš? No tak když to nehrál. To nedivím. To je kokot, vole. Se bojíš? Se bojíš? Jdi, dámy mají přednost, vole. A já ho vyrvu z držky, vole, a hodím ho na zem. Pojďme, co leze. Psst, psst, tady to je ten kokot, vole. No slyšíš? Ho poznáš podle psst, když to udělá. To jsi neudělal, no on udělá, on dělá psst. Tohle udělá. Ne, to... Já to slyším ve svých sluchátkách, akorát dělám to, co on, on umí udělat ve sluchátkách. Psst. Tohle udělal a podle toho poznáš, vole, že ten debil, de debil, vole, můj mi zebral svý. Že ten debil prostě je u tebe. Na těm kokotům utrpí. Vyrvu to lízatko a vymáchám tady ten koberec, vole. Čumíš, nečum, debilo. Až pomalý internet, vole. Co čumíš? Kud máš, vole? Nevím, já tady jsou dveře. Tady dan ding dan. Kur, no tak to jdi do prdele. Drhám! Psst, kokot, vole. On tě už je. Může, když se na ně nepodíváš, tak on tě kousne. Ježiš, jsem se lekl. Když udělá pst. Ur. Dívej, co jede, dívej. Dívej. Koukej se. Viděl jsi ten ksicht? To je taká stěna. To je... Rush. Proto. Ty musí být ve skříně, že ona... Když to bliká, tak jede. A musíš být ve skříni, jinak zdechneš. Nebo pod postelí musíš být. No to je, aby tě ochránilo. No tě hryzne do prnele, vole. Zase debil, ne, to blikali oči, dobrý. Bude za chlucík. No, ona šla pro klíč. Hej, vlek. Jak cukne s kamerou, vole. Zase oči, blik, blik. Blik na mě čumí, víš? Čus, more. Na mě ty oči čumí. Sík bude, no. No za chulu, vole. To bude taková dlouhá místnost, tak on bude. 4, no, 3, to. Debil. Počkej. Ne, jestli je ono. Teď bude. Tak já ho vyseru, jo, dívej, já ho vyseru. Hovno mi leze z prdele. Ne, musíš mu utec. A dívat se, musíš jít do správných dveří, kdy budu svítit modře, jinak zdechneš, víš? Musíš si vybrat vždycky správné dveře. Dívej, takhle. Jestli budou svítit modře, tak to znovu vidíš takhle, ty svítí. A furt natáčím, já si to neuvědomuju, ale to je jedno. Teď ty nesmí chytit ruka.
A nevím, jo, vlaze. Dívej. Buch. Já bych nesel. Neotevře. Kdyby nás za náma běžel, tak by se posral. Začal mi žule. Štanka. Stovka je konec, ale stovka je těžká, tam bude zpátky ta figura. Musíš se schovat do skříně. To je mrtkavíček teď, jo? A vy tam šeli já, vole. Jo, aha, on jede rush. Dobré. On jel rush, vole. Jsem se nevšiml. Mhm, já jsem, když se scho... Když jsi ve sklepě, tak ti to nic neudělá. Víš? Já jsem ho slyšel. On ho nevěděl ani, že jede. A tady jdu, vole, bez toho. Pojď. Nemám baterku, nemám, mám plný hovno, vole. Svině mi utíká, vole. No, musím jít zpátky, protože já jsem tam otevřel páčkou. Vidíš? Tady bylo zabrano. To se pst, vole. Už bude figura. A musíš hledat knížky? No to je těžký, jako na hlavu. Když to víš? Je, tady je ten kokot. A víš, co to musíš dělat? Hledat knížky, pak najít papír a tam budeš mít symboly a z těch symbolů musíš vyluštit z toho papíru, jaké to jsou čísla, pak to zadat do tam těch dveří. A musíš být skrčený a hledat takové kokotiny. Ona je taková vysunutá. Tady ta, dívej, takhle. Vidíš, jak vysunutá? Trojka, no kolečko. A jdu pro papíru. A kde nesmí chytit. Jestli se mu schovat do skříně, tak budeš hrát takovou hru. Takže se podívej na papír. Co s tím papírem, vole? Musíš podle toho vyloštit AP. Víš? Já nevím, proč se mi schová. Jo, dobrý. Takže z toho vyluštíš, jo? Dívej, ten kokot je tady, ale on neví, on. To budu ho radši prohlížet. Tak. Dívej, ty, když budeš mít tady ten symbol, ne, tady ten, jo? Tak podle toho poznáš, že to je nula. Takže budeš mít, postupně musíš, ale. Chybí nám jeden ten symbol, dva symbol. Hej, more, co tady lozíš, to je moje místo. Hej, a už ten papír mám, vole! Tady budu otevírat čuplíky, vole. Jsem zatočil. No, když nebudu opatrný, tak jo. No, on nevidí, ale slyší. Takže ty musíš být skrčený. Víš? Já teďka stoupnu a jdu tady. Tady tě nemůže dostat. Ne, tady když seš. To je takový místo. Až on odejde, já tam slyším knihu. To je jedno, vidím knihu a pak tam je taky kniha. No je, dá ti domsker. To je tak hrozně tam. Hledat. I další. Toto potřebuju. Tam jsem taky slyšel knihu. No, musím mít správné symboly na to. Už běží za mnou. Tak neodejdu pryč. Takže. Dva, nula. Chybí nám symbol. Titan.
A ještě tady to. Musíš ho dodat, vole. To jsme našli stejně klíček. Je tam kokot, vole. Čilesk! Cože? Ne, neslyší mě. Píč! Tady mě taky nenajde. Třeba Beagle. On je Barbie a Ken, vole. Dobrý Barbie a Ken odešel, pojď hledat ty sračko! Ne, já jsem mi napsal, pojď hledat. Ty se bojíš. Nebo prostě, jestli nepůjde hledat, nebo něco takhle, jestli nepůjde hledat, tak se bojí prostě. Furt hemen hýl. Držu, buvolenej, tady. Se bojí furt, ty vole. Že? Ona sračka, vole. Tady mám všecko hledat, já. Mám symbol, vole. Penízky, vole. Symbol jsem našel, vole. Všecko najdu zase, jak samozřejmě já, vole. Do prdele. Prosím, nechod za mnou. Dobrá. Všim někde knihu. Naděl takový zvuk. On má, vole, nějakou lampu. Ten degeš. Jo, to je těžký. Do prdele, on půjde za mnou. Tam chodí. Takže hledat zase. Jo, už jsem se dostal maximálně na 96. 96 bylo moje maximum. Tak mám, yes, mám to. Drhám. Ty vole. Udělej to, se bojíš? Ten debil, vole. Pojď sem, ty kokote. Pojď sem, ty sračko. Se bojíš, vole? A on a i tu typku zabil, vole. Jo? Asi jo? Jo? Počkej, možná jo. Víš, on kází, já ji nasral. Já jsem ji zabil. Víš, co napsala? Bráchu. Já odcházím. Bro, I am leaving. No, nechci Fortnite. Sračka, nebo není, já nevím pro koho, ale... Hej, ona to lívla. Čum. Počkej, ona fakt to lívla? Podívám. Jo, ona lívla celý Roblox, vole. Tak vole, tak se mě neměla zvát do té hry. Chtěla se mnou ona hrát, vole. Ale jde do prle, jo. Co si zahrajem? No nechci Roblox, ale něco jiného. Co? Cože? Nevím. Jedna paní, co měla VR-ko, ona na to šla, ona takhle třískla se, to vypadalo v traně srandě. Srandovně. Já se s tebou nebavím na 2 dny. Nevím. Co je napíšu?
Tak, jdi někam. Někam. Zlo. A to nevím, jak se píše. Tak, tohle napíšu. Tak jdi někam do toho kopku. To nejde, to nedovolí napsat. Nejde. Ty jdi pryč. Uvím, jak se psalo, jenom asi na to nespomněl, vole, já jsem debil. To nejde napsat, vole. Ohio hraje. Ohio nic nehraje. Na jakou parodii, vole, jo? Ne, Peppa Pig chodí někam. Fuj, Peppa Pig, vole. Parodii Peppa Pig nemám rád, fizi. No, tohle třeba. Čau vole, dneska vypukla válka se zombíkama z Madagaskaru. Musíme zdrhat, nakupovat píčoviny a přežívat apokalypsu. Nebudu to okecávat a jdeme na to, dávejte odběr. Lidi, přesunul jsem se do večerky a koupím si peřinu a palandu, aby se mi dobře zdrhalo. Další věc si koupím drogy s příchutí májky a k pití, tady mám chcanky. Lidi, já jsem si koupil pořádnej chlast s banánem a čumím zde jako péro z divanu a čekám na zombíky, aby mě mohli sežrat. Lidi, já se rozhodl koupit si lipánka a bobíka, protože mi je 150 let a už nemám zuby. K pití si beru prasečí moč, mňam, mňam. Já se na tohle blbý video vytunil, mám sebou 5 litrů vodky a 2 mlíka od táty. A tady mám raketomet z hračkářství Bambule. Riker, a staň se neohroženým střelcem! Lidi, vidím zombíky, jdu je pozvat na rande. Kurva, radši zdehám, protože mě chtějí znásilnit. Lidi, jak vidíte, už montuju palandu. Bude mi to trvat ještě tak 5 let a bude to hotové. Vidím skurveného zombíka, takže se schovám do toho bordelu na zemi a budu sticha. Pičo, já se bojím, kurva, pomoc. Lidi, našel jsem perníkovou chaloupku a budu doufat, že tam nebydlí ježi baba s koštětem.